It's you. Všechny vás zdraví Marley u videa Logika v GTA San Andreas. Jdeme na to! Když jede tahle sanitka zachránit jednoho člověka, tak po cestě zabije dalších 10 lidí. S motorovou pilou můžete zabíjet lidi, ale nemůžete pokácet strom. Jenom holič z GTAčka vám dokáže z tohoto udělat toto. Policajti jsou schopni zabít tisíce lidí jenom proto, aby vás dopadli. Děti a zvířata neexistují. CG nemá potřebu jíst, pít, spát a chodit na záchod. Když zničíte auto a pak ho hořící hodíte do vody, pokojně si bude hořet dál a vybuchne. Když skočíte do vody a pak vylezete, jste suší. Lidé, kteří chodí po ulici, nemají cíl, protože kdybyste je následovali, čekalo by vás nekonečné bloudění po městě. Z bezdomovce může vypadnout víc peněz než z normálního člověka. Když někdo zabije vás, policistovi je to úplně jedno. Ale když někoho zabijete vy, máte to spočítané. Rychlost, jakou jedeš v autě a červená na semaforu, policisty nezajímá. Ale pokud jim omylem ťukneš do nárazníku, máš to spočítaný. Když přistanete do prostřed města s padákem mezi lidi, nikomu to nebude připadat divné. Do kapes se ti bez problémů vlezou miliony dolarů a desítky zbraní. Když tě honí policisté a ty si necháš přebarvit auto, policisté tě přestanou hledat. Můžeš skočit z mrakodrapu a stejně se objevíš před nemocnicí. Zabiješ tisíce lidí a stejně máš jenom 6 hodin vězení. Střílí do tebe 30 policistů a ty zemřeš. A pak se zdraví objevíš před nemocnicí. Policisté uvidí, jak se někdo mlátí. Jsou klidní. Policisté uvidí, jak se mlátíš ty. Musíš být mrtvý. Můžeš jezdit s tankem po městě. Policajtům to nevadí. Můžeš jet na červenou. Policajtům to nevadí. Můžeš jet rychle jak hovado. Policajtům to nevadí. Stará babka je stejně silná jako svalnatý muž. Kolem policisty můžeš v klidu projít s bazukou. Když dáš někomu, kde je v autě headshot, vždy stihne ještě vypadnout ven. Před tímto chlápkem zmasakuješ 30 lidí a on ti stejně nabídne hot dog. Zničit auto nedělá nikomu problém, ale zničit kolo, to je jiná věc. Když leží mrtvola na ulici, ostatní si ji nevšímají a v klidu procházejí. I když máte bazuku, lidem nedělá problém na vás zaútočit jenom s pěstmi. V GTA platí zákon. Mrtvola se odklidí sama. Když střílíte bazukou do okna, na okně nezůstane ani škrábanec. Vždy když střelíte ženu do kolena, tak začne utíkat jako Usain Bolt. Lidem nebude vadit, když se na ně budete dívat přes sniper. Autem můžeš v klidu zničit pouliční lampu, ale zničit malý strom nedokážeš. Doktoři oživí člověka i bez hlavy. Nikomu nebude připadat divné, když si v klidu odletíte s autem. Když se rozjedeš proti staré nehybné babce, tak uskočí 2 metry daleko. To je pro dnešní video všechno, tak čau!